Dámy a pánové, já bych ráda zahájila poslední, třetí blok. A vy, co jste tady v sále, doufám, že tady jste nejenom proto, že kdo zůstane v sále během třetího bloku, může vyhrát iPad od Ronda, ale i proto, že si chcete dozvědět něco zajímavého. Mimo jiné, než se všichni ze sálu Majakovského přiženou sem do sálu Společenského, doufám, že všichni víte, co se v Majakovského sále děje. A protože přece jenom jsem dostala několik zpráv o tom, že ne všichni to ví, tak mi dovolte upozornit především na dvě věci. První je, že u stánku Benu si můžete nechat otestovat kůži, všechny melanomy, znamínka a podobně, což je velmi významná věc. A druhý zajímavý stánek je v rohu. A po stisknutí červeného tlačítka může kdokoliv z vás vyhrát. A myslím, že stisknout tlačítko umíme všichni a vyhrát je fajn. A nemusíte dávat žádná osobní data, což je na tom ještě taktéž velmi dobré. Co je hlavní otázkou třetího bloku? Kolik se musí vůbec investovat do marketingu? A nebo vyplatí-li se neinvestovat do něj vůbec nic? Co se vlastně stane, když neudělám vůbec nic, přijdu o své klienty, ušetřím, nebo naopak o ně přijdu? Doufám, že i na tuhle otázku dostaneme v průběhu třetího bloku odpověď. A já teď poprosím pana Pelcla. Dobrý den. My si spolu budeme chviličku povídat na téma, co je pohodlí a co už je za hranicí toho, co klient vůbec je ochoten strávit, protože jsme přece jenom nakousli kontroverzní téma a oba dva z těch reakcí posluchačů víme, že jako někdo, kdo může sledovat své zákazníky, tak mě to zajímá a jako zákazník, tak jsem s tím prostě v rozporu. Jak vy s tím pracujete při komunikaci se svými klienty? My máme dvě kategorie klientů. Jedni se obávají a druhý se valí dopředu a přemýšlí, jak ty technologie využít. Ty, co se obávají, jsou trošku pomalejší a ne vždycky se domluvíme na spolupráci. Samozřejmě většinou ty zákazníci o tom přemýšlí, urazí si nějakou cestu a pak vlastně je to o tom, jak ty data použijí a jak moc budou s těmi daty a informacemi ty zákazníky prudit, atakovat, obtěžovat. Jedna věc je, že se o tom zákazníkovi dozví maximum a druhá věc je, že vedu prodejní rozhovor tak, že ten zákazník to nemusí přímo poznat a nemusí se dozvědět. My o vás víme všechno, my sledujeme, my víme, že jste stál 5 minut tamhle v tom rohu a že jste se u toho usmíval nebo mračil. Prostě mám citlivá data a chytře použiju a dodám službu a zákazník je spokojený. A druhá věc, kterou oba dva víme, je, že je velmi rozdílné, kdo se na vaši službu dívá. Jestli to je někdo, komu je pod 25, anebo někdo, komu je nad 25, protože citlivost na osobní údaje je v těchto dvou věkových kategoriích naprosto rozdílná. Určitě máte pravdu, mladá generace to tolik neřeší, nevím, jestli je to dobře nebo špatně, ale každopádně žijou v tom prostoru, jsou na to zvyklí a nepřijde jim to divné a ty otázky tolik nepadají. Je pravda, že i když to prezentujeme někomu, tak čím starší posluchač, tak tím víc je první otázka, a co GDPR, ta mladší generace se ptá, jako, jak to může použít a co s tím udělá. Ale já myslím, že to je jenom otázka zvyku, že to, že jako rozpoznávání obličejů přichází do retailu, jako na strachu, že pozdě, protože nás sleduje policie, sledují nás města, sleduje nás letiště a tak dále a tohle je jenom jako další krok tím směrem a myslím si, že si časem zvyknem. Stejně tak asi nikdo dneska se neodvrátí od prodejny, protože je tam cedulka, sleduje vás security kamera, tak se rozhodne nepřijít, to se prostě nestává. Zvykli jsme si na to a je to součást našeho života a tohle si myslím, že bude stejné. My, když jsme sledovali tu obavu lidí nad 25, tak ne všichni jsou ochotní například dávat si právě vědnostní karty do mobilu, ale čím mladší, tím ochotnější a ke službám přístupnější jsou. Mají nějaký požadavek na službu konkrétně tady tyto mladí lidé? Já vím, to je nepřipravená otázka, ta přišla na mobil. Já jsem, jak se to odráží do toho pódia, tak já jsem vás neslyšel, jako, nebo do toho sálu. A, můžete zopakovat? Určitě. Mladí lidé mají nějaký požadavek na službu, kterou by chtěli od systému nebo který by chtěli od retailerů, protože mají jiný požadavek na služby než ti starší.
Já myslím, že to, co mladým nevadí, když jako kývnout na to, že když vejdou do kavárny, tak jim prostě barman řekne dobrý den jako Vladimíre a dáte si to stejné latte jako minule, to těm mladým nevadí a jsou rádi, že tam tyhle funkce jsou. Pro nás starší je to možná jako důvod přemýšlení a rozbíhají se v hlavě kolečka, zná mě opravdu, nebo mě někdo jako prásknul, nebo jak zjistil, jak se jmenuju a mám z toho mít radost nebo ne, jako moc o tom přemýšlíme možná, ty mladí si užijou to kafe. Já děkuju mnohokrát a díky. Tak já jsem vám slíbila dvě skupiny, kterým nepoklesly obraty v průběhu době krize, protože o krizi se tak pomaloučku začíná mluvit, že přece není možné, aby ta konjunktura trvala do nekonečna a že je tedy možné, že přijde. A proč tady ty dvě skupiny, které vám nyní představím, vůbec tahám? Protože to jsou nájemci, který v shopping centrech vůbec, ale vůbec nejsou. Tou první jsou cyklisté. Pro cyklisty není cyklistickou prodejnou ani sport, ani nic jiného. Musí to být speciálka. A já vám teď ukážu kategorie a procenta, kolik ročně utratí peněz v té své cyklospeciálce. A vidíte, že 20% cyklistů, což není malé číslo, bavíme se o tisících a tisících klientech, utratí více než 200 tisíc. Já jsem slyšela velmi často, když jsme tuto studii připravovali, větu kolo pod 100 tisíc není kolo. Což mě poměrně překvapilo, nevím, jak jste na tom vy, kdo z vás je cyklista tak zapálený, že má kolo nad 100 tisíc a je to pro něj běžné. Nekupuje se jenom kolo, to je důležité zmínit. Kupuje se především vybavení. Musíte jednou ročně měnit boty, pokud jste cyklista. Zapomněla jsem zmínit, že cyklisti řadí sami sebe, to znamená další cyklisty na tři kategorie, a to je sport, turistika a volnočas. Je to pro ně velmi důležité, protože sami sebe v rámci těch kategorií nepovažují za cyklisty. A důležité je zmínit, že ta celoroční prodejna, která je opravdu speciálkou na cyklistiku, tak má o 200% vyšší příjmy než nespeciálka, to znamená někdo, kdo prodává cyklo záležitosti pouze v sezóně. A další důležitý bod je, že pokud je to cykloprodejna se servisem, tak pak je uznávaná právě tou kategorií nad 200 tisíc. A nejprodávanějším produktem v této kategorii jsou pojistky, protože kolo je nejkradenější záležitostí v celé České republice. A ty doplňky mají zhruba roční obrat na cyklistu 5 až 25 tisíc korun a je to bez oděvů. To je důležité zmínit, to jsou jenom ty hračky na kolo. Všechny oděvy ty jdou ještě zvlášť a počítají se zhruba k 50 tisícům v té nejvyšší kategorii. A ta druhá kategorie, to už možná tušíte, jsou rybáři. Oni utrácí poměrně hodně. Je tu někdo z vás rybář? Přizná se k tomu? Výborně, máme tu jednoho zástupce, tak to jsem zvědavá, jestli nám to potvrdíte. Rybáři nejenom, že nakupují samozřejmě pruty a všechny tady ty věci, já jsem se dozvěděla absolutně nová slova při přípravě. Znám slova, jako je kaprařina a muškařina. A kaprařina je tady, abyste věděli i vy, nejrozšířenější způsob chytání ryb v českých zemích. A ty potřebují spotřební zboží, jako je krmení. A neutrácí se za to málo. Je to poměrně překvapivé. Pruty mají samozřejmě jeden až dva. To je minimum na rok. Ty pruty se velmi často mění. Jsou pouze ti starší rybáři, kteří si nechávají pruty 20 let a více. Ale těch je velmi málo. A vidíte procenta rybářů. A abyste věděli, o kolika lidech se vůbec bavíme. Jsou to 4 miliony spotřebitelů v Čechách. To opravdu není malé číslo. Já si myslím, že některý rybář se musí počítat dvakrát, jinak mi to vůbec nedává smysl. 10% a méně utratí pouze 2 tisíce a 10% a více utratí víc než 85 tisíc za svůj koníček ročně. Co se týká těch rybářů, doteďka jsme mluvili pouze o těch rybářských, o rybářském náčiní, ale to, za co rybáři utrácí opravdu nejvíc, nejsou ty pruty, ale jsou to ty kempingové stoličky a já jsem se dozvěděla, že jste-li správný rybář, musíte mít i správné auto, protože jinak k té vodě nedojedete a nepřivezete si všechno to vybavení, které potřebujete. A tak jako u cyklistů i u rybářů je potřeba mít speciálku, protože sport je něco podřadného z jejich pohledu.
A taktéž jsem slíbila ještě dva průzkumy a teď vám ukážu dva výsledné slajdy. Nespokojenost z pohledu center manažerů a nespokojenost z pohledu nájemců s tím, jak fungují shopping centra v Čechách. My se vždy snažíme na to, co zjistíme, najít nějakou odpověď, přivést sem nějakého partnera, který by tu odpověď přinesl. Ale bohužel na to, co jsme zjistili během loňského roku, odpověď nemáme. Ta největší nespokojenost pramení s nakládání s odpady. To je největší problém ve všech českých a slovenských shopping centrech. Nikdo neví, jak to řešit, protože existuje kartel naprosto veřejný odpadových firem a do toho nám bojují spalovny versus skládky, kteří bojují o to, co nebo kdo získá jakou zakázku. A souvisí s tím i jedna věc, a to je, že z nařízení Evropské unie bude pravděpodobně zakázáno jednorázově použité nádobí do příštích let. Pravděpodobně to už příští rok vejde v platnost. A na to bohužel tedy odpověď nemáme, protože žádná z odpadových společností vlastně nemá ani kapacitu, ani sílu, ani chuť a ani potřebu ty věci řešit. Takže existují technologie, které hlídají naplněnost popelnicí, existují technologie, které sami rozstřídí odpad. Existuje mnoho věcí, jak celý tento problém vyřešit, ale bohužel vy jako zákazník nemáte žádnou páku na to dotlačit odpadovou společnost k tomu, aby s vámi ten problém řešila. A ten druhý problém je, že máme obchodní centrum a to obchodní centrum musí mít vyřešenou logistiku. A má samozřejmě pravidla, kdy se dá zásobovat a nájemci mají jen omezenou kapacitu na to ta pravidla měnit. A logistika je druhým velkým problémem, na který si stěžují napříč kategoriemi úplně všichni a nikdo v tuto chvíli neví, jak to řešit, pokud tedy nezavedeme potrubní poštu jako v některých nových centrech. A do popasáži se nesmí pohybovat zásobovací vozíky, když jsou tam zákazníci a zároveň nájemci už mají všechny toalety a zázemí pro zaměstnance plné všemi balíčky, protože se z nich stávají výdejny e-shopů. A já teď poprosím pana Pečenku, tady vás máme, tak pojďte mezi nás. Krásně jste do toho foukl. My máme dva výstupy spolu. Jsou tady dvě obchodní centra, která jsou nedaleko od sebe. Proběhl soud. A máme tady na jedné straně potvrzení, na jedné straně odmítnutí konkurenční doložky. Vy jste náš exkluzivní právník a proto vás žádáme o váš názor. Tak já se bojím, že samozřejmě černobílou odpověď na to nedám. To už se nám právníkům ale občas stává. V každém případě konkurenční doložky v nájemních smlouvách, to je něco, co tady se řeší od okamžiku, kdy vlastně se tady objevila první obchodní centra. Není to náš vynález, přišlo to ze západní Evropy, kde je to poměrně běžná praxe a v podstatě od okamžiku, kdy první doložky se objevily, tak se vedly mezi námi právníky samozřejmě nekonečné disputace, jestli jsou platné, nejsou platné. Jak se správně řekla, teďkon tady víceméně už se nám konečně blíží ke konci nějaký první proces, který se konkurenční doložkou už zabývá. Nevím, jestli jste o tom slyšeli nebo ne, ale v zásadě podle mě to je tak, že soud o tom nerozhodl, tam to šlo předběžné opatření a tam podle mě to shodili na procesních záležitostech, takže z toho pohledu opravdu meritorního, jestli ta doložka je nebo není neplatná, tak to je v kompetenci ÚOHSu a ti v prvním stupni tedy vydali opravdu rozhodnutí, že ta doložka je neplatná, uložili vlastně vlastníkovi centra pokutu a zároveň povinnost, aby informoval všechny ostatní nájemce ve svém obchodním centru, že ty doložky všechny jsou neplatné. Je někdo, kdo by nevěděl, o jakých centrech se bavíme? Tak je to dobrý. Jo. Samozřejmě, bude rozklad. Jo, takže je to jenom prvostupňový rozhodnutí ÚOHSu a samozřejmě potom zase my jako právníci k tomu dáme to B a budeme se pídit, jak ta doložka byla napsaná, jaký byl její účel a samozřejmě na jak dlouho třeba byla sjednaná. Protože podle mě je jasné, že pokud máte jednovětnou konkurenční doložku, prostě nesmíš prodávat v okruhu X, hotovo, tak jako to i každému z vás asi jako přijde trošku jako takový divný, zavádějící. Na druhou stranu, pokud mít konkurenční doložku, u které ve smlouvě si dám tu práci, rozepíšu to, vysvětlím to
a budu mít třeba i časově omezenou, tak tvrdím, že takovou doložku v platnosti určitě bude snažší udržet, než nějakou takovou obyčejnou obecnou. A o tom to asi případně podle mě celý vlastně je. My máme připravenou ještě otázku, která by měla přijít na řadu zhruba za 10 minut. Ale jak sem svítí ty světla, tak já vám to neudělám, že bych vás tady zase nechala sedět celou dobu. Dovolíte, že vám ji položím teď? No jasně, určitě. My jsme se bavili o tom, když jsme připravovali RetailCon, co vlastně pan Pečenka v tuhle chvíli řeší nejvíc. A vy jste říkal, že slovo fit out začínáte považovat za slovo sprosté. Jasně, na druhou stranu, samozřejmě ono to není úplně o právu, spíš je to takový povzdechnutí, že v podstatě mě až překvapuje, jak často nám, právníkům na stole, skončí i taková, řekl bych, téměř jako jednoduchá záležitost, to znamená realizace fit-outů, ať v kancelářských nebo i v retailových prostorách. A v podstatě ten důvod je jednoduchý, z mýho pohledu. Nejsou projektanti, přestávají být i stavební firmy a v podstatě se celý proces jakýchkoliv stavebních prací a tím víc fit-outů strašně komplikuje. A v podstatě je to o tom, že fit-outy jsou složité z toho důvodu, že se vám střetává strašně moc různých profesí na jednom místě a samozřejmě v projektové přípravě na jednom papíře. A tady vidím nejslabší, největší úskalí v podstatě dát dohromady tu skupinu těch lidí, aby spolu dokázali komunikovat a rozuměli si. A překvapuje mě, že opravdu čím dál víc to začínáme řešit my jako právníci, ale ne z pohledu chyb nebo právničiny, ale v podstatě jako manažeři. To znamená, z nás právníků se v podstatě jako v těch konkrétních aspektech stávají v podstatě manažeři, kteří vlastně všechny musí popohánět, všem domlouvat, všem vyhrožovat a všechny snažit, aby dospěli ke společnému cíli. No vy totiž máte jedno slovo, které funguje na všechny. Ve virtuálním světě to může být klidně abrakadabra, ale vám stačí judr před jménem. Tak samozřejmě určitě asi to nějaký efekt hraje. Je fakt, že když vždycky přijdeme na první schůzku, kontrolní den a vidí tam právníka, tak všichni na něj pozorněji a klient vždycky zareaguje slovy, no, od teďka bude všechno úplně jinak. Takže myslím, je to že tak, vám přibude práce a já vám děkuji mnohokrát. Díky. Taky, těšilo mě. Já myslím, že pan Pečenka si potles zaslouží. My se teď podíváme na defilé nových center. Vy jste v rámci datingu nových center mohli vidět například Stromovku nebo Letnou. Uvidíme, jak se centrum bude jmenovat, kde spolu s dalším naším partnerem Lidlem, který jako pravděpodobně v prvním obchodním centru otevře svůj supermarket, mohli jste se seznámit s dalšími a dalšími novými projekty, ale jedno z těch starých bychom vám rádi představili detailně. Pojďte prosím k nám, protože vy nejste Alexej Veselý, to já vím. A vy jste ti šťastlivci, kteří koupili centrum Řepy. A přesně tak, dobrý den. My na RetailConu už 15 let říkáme fakt, podle nás fakt, že budoucnost je na jedné straně ve velkých a dobrých obchodních centrech a na druhé straně v těch lokálních, místních, které jsou prostě těch lidí, kteří tam bydlí. Je to vaše. Dobrý den, já teda nejsem pan Veselý, ten se omlouvá, bohužel nemohl dorazit z osobních důvodů. Mé jméno je František Šutřich a pracuji jako obchodní ředitel ve společnosti Trikája. Naše společnost je brněnská, jsme brněnský developer a specializujeme se na rezidenční výstavbu. Na konci loňského roku jsme ale vstoupili do nového tržního segmentu a pořídili jsme obchodní centrum Řepy. Ta obchodní strategie je celkem jednoduchá, koresponduje s tím, co jsme zrovna slyšeli, a to je to, že věříme, že i ty starší centra mají svou budoucnost a plní svoji roli především v těch lokálních oblastech. Tím, že jsme developer a umíme stavět, tak vyhledáváme možnosti pro revitalizace. Nekupujeme funkční centra, ale snažíme se přinášet něco nového a nějakou přidanou hodnotu už těm stávajícím. Možná víte, že v letošním roce jsme také koupili obchodní centrum Futurum v Brně spolu s našimi obchodními partnery. Co se týče obchodního centra Řepy, je to opravdu starší kousek, řekněme technicky i funkčně dosluhující. Ta výstavba probíhala v etapách v roce 1986 až 1994 a má pronajímatelnou plochu 12 000 m2.
V současné době se v Řepích nachází asi 75 stabilních nájemníků. Není to tak, že by ta lokalita nebo to obchodní centrum přímo bylo úplně mrtvé, jak se tak říká. Jsou tam jak lokální nájemníci, což je třeba místní řeznictví, místní optika a věci, které tam fungují v podstatě od začátku fungování toho obchodního centra, taky velké instituce a společnosti, jako je Albert, Česká pošta, Česká policie, no, policie České republiky, Spořitelna, DM Drogerie a další. Co je naše vize do budoucna tohoto obchodního centra? Není vytvářet klasický shopping mall, tak jak známe spoustu těch moderních obchodních center, ale vytvořit opravdu centrum té dané lokality. Sídliště Řepy je spádová oblast pro zhruba 40 000 obyvatel a my se opravdu nacházíme v centru této lokality. Tudíž chceme využít potenciál té lokality a nabídnout služby přímo pro obyvatele toho sídliště. Jsou to, řekněme, všední služby a kromě nakupování se jedná o určitý mix služeb, který každý z nás využívá, řekněme, denodenně. A to je například fitness, lékaři, právní služby, volnočasové aktivity a podobné věci tohoto ražení. Tudíž obchodní centrum Řepy by nemělo fungovat jako destinace, kam se chodí na nákupy, pouze na nákupy, ale kam se chodí opravdu řešit každodenní potřeby obyvatel toho sídliště. Výhodou toho obchodního centra je samozřejmě to, že je přímo na MHD a ta dostupnost sídliště je tam opravdu ideální. My to tady považujeme za určitou novou formu sídlištního centra. Ono sice to dneska funguje svým způsobem jako sídlištní centrum, ale můžeme to nazvat určité centrum sídliště 2.0, jak je dneska celkem módní označovat. Krom toho samozřejmě usilujeme o výrazné zlepšení té lokality a vůbec pobytovosti jak toho prostoru uvnitř, tak i samotného okolí. Tím, že jsme vlastně nákupní centrum Řepy pořídili teprve v prosinci, tak jsme nyní ve fázi dokončení koncepční studie. Na rozpracování a dokončení toho návrhu, konceptu a vůbec samotného řešení toho obchodního centra spolupracujeme s architektonickým studiem AUKET a celkově očekáváme investice zhruba ve výši 100 milionů korun. Nechtěli bychom to obchodní centrum zavřít a komplet změnit a znovu otevřít, protože víme, že ty služby jsou tam v podstatě naplňovány už dneska a s řadou těch nájemníků, které tam máme dneska, bychom chtěli pokračovat i do budoucna. Proto je naplánována etapizovaná rekonstrukce s minimálním zásahem do provozu. V současné době uvažujeme zhruba o dvou fázích rekonstrukce. Přičemž bychom byli rádi, kdybychom novou podobu centra Řepy měli hotovou na konci roku 2020. Věříme, že tak, jak to centrum funguje dneska, tak má velký potenciál rozvoje nejen v tom svém rozsahu, ale i v podstatě v rozšíření té lokality. Ten mix těch služeb je tam jak retailových, jsou tam v podstatě dvě patra nákupní prostor, tak dvě až tři patra kancelářských prostor, kde bychom rádi nějaké lékařské služby. V současné době se jedná například o fyzioterapii a podobných věcech, které by tam mohly fungovat. Věříme, že to je cesta, kterou by se ty stávající a dneska už dosluhující sídlištní centra měla ubírat i nadále a je to budoucnost pro ty stavby, které v podstatě dneska už dosluhují i technicky. My vám budeme držet palce a děkuju mnohokrát. Jak tady dotazy zasílejte, tak já děkuji mnohokrát za to upozornění, když jsem mluvila o rybářích. Přišel mi dotaz, že 4 miliony rybářů je opravdu moc. Je to samozřejmě za Čechy a Slovensko a jsou to jednotliví nakupující v těch rybářských prodejnách, tak jak jsou sledováni. Možná by vás zajímalo, jaká je v Evropě rybářská velmoc, tuší to někdo? Teď už si spíš tak povídáme odpoledne. Rybářská velmoc v Evropě jsou Maďaři. To je poměrně zvláštní. Tak, a protože jsme u defile nových center, já bych poprosila pana Vondřicha, pojďte. Vy totiž na defile na 15. ročníku nemůžete chybět, protože jak jsme se dopočítali, vy jste z těch 15 ročníků byl na 12 z nich. Já díky. To jste udělal Dobrý vy? Den, dámy a pánové. To byl takový hezký zvuk. Ano, ano.
Tak, já jsem tady od Pavlíny, generální ředitelky agentury Centres, slyšel to číslo a samotně to překvapilo. No já ho mám od vás. Ale když jsem si to promítnul, jak je to dlouho, jak jsem si zkoušel vzpomenout na všechny ty sály, kde jsme už spolu byli a defilé defilovalo. Nicméně Intercora letos v lednu oslavila 25 let založení, takže máme tři velké úkoly. První je udržení standardu současných center, druhý je nákup center nových, protože pomalu přestává být kde stavět, ale pořád ještě stavíme a to je věc, kterou bych vám tady chtěl ukázat. Průšvih je v tom, že nakupovat chtějí všichni. Tak, tak. Přebývají peníze, no. To je vlastně ale dobrá zpráva. Dámy a pánové, já skutečně velmi krátce řeknu lokality, které v současné době rozvíjíme. Pro případné zájemce o pronájem nebo o spolupráci jsem tu buď dneska, anebo samozřejmě kdykoliv na mailu, telefonu či na osobní schůzce. A vezmu to opravdu velmi rychle. Obrázky jsou malinkatý, ale jsou k vidění na našich stránkách www.intercora.cz v nějakým lepším rozlišení. Budeme rozvíjet lokalitu Praha Strakonická, kde dneska funguje Hornbach. Přivádíme tam potravináře a přivádíme tam řetězce rychlého občerstvení s tím, že velmi drahé pozemky jsou ještě dále ke koupi. A zároveň je to poslední místo, kde ještě nic není. Tak, my totiž po Strakonické jezdíme domů z Prahy. Na tomhle břehu Vltavy by chtěli být všichni. Tak uvidíme, co se nám povede, ale je to rozhodně jedna z lokalit, kde teda brzy se dočkáte další výstavby. Přesouváme se na Slovensko. Skutečně nebývalé velké území se nám podařilo zajistit v Kežmaroku, kde u obchodních domů Kaufland i Tesco, který už krásně fungují, chceme postavit dva oddělené retail parky a opět je to záležitost, která bude v roce 2019 na světě. Poměrně menší retail park v dalším slovenském městě, opět u kotevního nájemce Kaufland, obec Sabinov. Dubnica nad Váhom, podobná skladba nájemců, podobná velikost retailu, většinou mezi 4 a 5 tisíci metry čtverečními, kotevním nájemcem již fungující samoobslužen obchodní dům Kaufland. Pardon. Dalším retail parkem, který jsme připravili, je retail park ve městě Nové Zámky, takže vidíte, že na Slovensku se nám daří hledat ještě poměrně více lokalit než v Čechách a máme štěstí, že na základě té 25-leté tradice to hledání základních nájemců pro retail parky opravdu netrvá dlouho a pořád se opíráme o stejné partnery jako dříve. Já bych vám chtěl poděkovat za pozornost a v případě dotazů jsem k dispozici. Mějte se hezky, ať se daří. Já jsem si stihla během vašeho povídání i zakašlat. Omlouvám se, doufám, že jsem nerušila. Díky moc. A držíme palce. A teď se podíváme na pana Molnára. Můžu vás poprosit, stlumíte mi na chvilku mikrofon? Já se opět vrátím k tomu mému úvodnému slajdu, tě nové perspektivy s prodejnami Lidl a myslím, že ten účel, že prečo jsme tu vůbec dneska, jak pani Trojanová hovorila, nikdo neumrel, ale naozaj ma niektorí z vás oslovili naozaj s tým prekvapením, že teda Lidl ide do retail parkov. Áno, není to problém, proste pre nás je vždy dôležitá lokalita.
čo je to jediné, ja vždy hovorím v rámci tej expanzie, to je to, čo nedokážete zmeniť. To znamená, pokiaľ sedí lokalita, tak ten biznis bude fungovať. Samozrejme to, že zase sa zopakujem, že to, čo, prečo tam zákazníci chodia do toho vášho obchodu, je nakoniec ten jeden jediný pohyb, a to je ten, to šahnutie do toho regálu. To znamená, musí sedieť aj ten sortiment. A myslím si, že v posledných rokoch sa nám podarilo zmeniť vnímanie toho zákazníka, kde ja si samozrejme už v tej expanzii sa pohybujem asi 15 rokov za samého začiatku toho Lidlu a priznávam, že naozaj sme neboli atraktívni pre toho vlastníka tej nemovitosti častokrát a boli sme odmietaní. Dneska o tom svedčí samozrejme aj tie ocenenia, ktoré sme získali, čo sú častokrát ankety od tých zákazníkov a to, že u nás v tej firme naozaj platí to heslo Filipa Rosenthala, nejakého priemyselníka nemeckého, kto sa prestáva zlepšovať, prestane byť dobrý, takže nejakým spôsobom tie plody postupne zrejú a dochádzajú a to si myslím, že sú tie ocenenia a to nás oceňuje ten zákazník, tak to je pre nás to najhodnotnejšie. To, že sa nejakým spôsobom zlepšujeme a že to vnímanie sa mení v to pozitívne, tak my si nechávame robiť, je to štúdia, ktorú samozrejme si zadávame my sami. Takže ja som, kde sa porovnávame to vnímanie, ten NPS, ten Net Promoter Score, kto vás ako keby odporúča. To znamená, v rámci nejakej populácie je kladená otázka, odporúčali by ste svojmu známemu spoločnosť X alebo Y, a nám vychádza naozaj v rámci, keď sa porovnávame, jak si na tom trhu stojíme v tej priamej konkurencii, tak veľmi pozitívne to hodnotenie, že by nás odporúčali tí zákazníci. Čo je ešte zaujímavejšie, samozrejme, jak sme dneska hovorili o tej novej generácii, tí, čo nás najviac odporúčajú, sú práve v tej nižšej vekovej kategórii, to znamená tých 30 rokov, produktívni, mladé rodiny. Takže to je zase niečo, čo hovorí, že ako kotevného nájomca si sa rozhodnúť pre Lidl určite nebude chyba. To, čo sa tu dneska nespomína, hovorili sme tu o technológiách, ja som sa tu snažil v tom prvom vstupe nejak spomenúť, áno, musí byť aj ten produkt dôležitý, aj v tých diskuziách s tými kolegami, ktorí tu ponúkajú tie technológie, určite nesmieme zabudnúť nikdy, a to sa takisto snažíme nejakým spôsobom fokusovať, či aj tej prodejni novej generácie, na toho zamestnance. To znamená, akékoľvek čidla bude mať v tej predajni, akokoľvek výborný produkt za výbornú cenu bude mať, pokiaľ má na tej kase dneska žiaľ ešte nikto neobslúži, alebo ten tovar ešte, neboli tu technológie, ktoré by mi presne v rámci tej logistiky v tom sklade nakompletovali ten tovar, ktorý zrovna potrebujem a častokrát aj ohľadom čerstvosti, to žiadne tie senzory nevedia odhaliť, či ten chleba už je tvrdý, či tá brokolica už je nažltlá, musia sa na to nejakým spôsobom pozrieť. A to si myslím, že je veľká zásluha aj tých zamestnancov, ktorým sa možno alebo tuto na tomto fóru dneska nevenovala žiadna ako keby pozornosť, ale pre nás je to veľmi dôležitý článok v tom celkovom úspechu. Takže tomuto sa takisto venujeme. A potom na záver by som vlastne predstavil jeden projekt, ktorý sme spoločne s firmou Kaufland dali do pohybu, ktorý viac menej iniciovali tí zamestnanci. To znamená, že chceli sme zamestnancom ponúknuť dneska najobľúbenejší benefit, keď sa akékoľvek ankety realizujú, sú stravenky. A takisto sme mali aj dotazy od tých našich zákazníkov, prečo neberete stravenky, chceli by sme uplatňovať od našich zamestnávateľov stravenky. A žiaľ sme sa na tom trhu nevedeli dohodnúť s tými poskytovateľmi, tak sme sa dohodli, že v nejakom partnerskom projekte vytvoríme našu stravenku, takú tú jednoduchú, transparentnú, férovú, ktorá pre zamestnávateľov je za nulovú províziu, pre obchodníkov, čo viete v médiách, keď prebiehajú proste provízie, ktoré berú existujúce, tie tradičné stravenkové firmy sa pohybujú 6% provízie, tá naša stravenka je 2,5%. Aktuálne sme zaviedli kartu, to znamená, je možné túto stravenku mať aj ako keby elektronicky a zase je to jediná stravenka na svete, ktorú môžete v Českej republike zaplatiť v predajniach Kauflandu a Lidlu. A samozrejme tým, jak Lidl je jednoduchý, diskontný,
tak samozrejme aj tá administrácia získať, odoberať tie stravenky pre svojich zamestnancov, alebo naopak akceptovať ich vo svojich predajniach, tie stravenky je veľmi jednoduché, dá sa to urobiť online za 10 minút. Já děkuji mnohokrát. Vaše heslo je jednoduchost a zároveň ruku v ruce s tím jde úspěch, tak budeme přát, aby to tak bylo dále. Díky moc. Děkuju. I potlesk si zaslouží pan Molnár. Tak a teď se podíváme na nové nájemce. Pane Vávro, vy jste velmi netradiční nájemce. A zároveň jste jeden z těch, který přede mne vždycky postaví to velké dilema. Mám tady hrát divadlo a vykat vám, nebo tykat, když už se známe 15 let. Petře, je to tvoje. Od tvých 18. Skoro. Od tvých 18. Tak já moc děkuji za pozvání. Pojďme na to. I když možná si pamatuju z nějakých retail konů, ty jsi nechávala lidi občas stát a nechat se rozcvičit, možná teď je ta vhodná chvíle. Mám. Jdeme na fitness. Dobrá. Tak jo, pojďme zaimprezovit. Pojďme no, zaimprovizovat šipkama. No, ty se seznám se šipkama a já vám dám takové malé filozofické cvičení. Můžu? Pojďme se prosím všichni postavit. Většina z vás už to se mnou zažila, protože chodíte 15 let, ale... Tak, poprosím, nohy na šíři ramen. Říká se tomu správně podsadit pánev. Zastrčit bříško, někteří stačí zpevnit tělo a ramena uvolnit, tak aby nebyla v žádném případě stuhlá. Hlava je uvolněná. A teď mi řekněte, je vám v tomto postoji příjemně? Představte si, že toto je správný postoj lidského těla. A tím bych vám chtěla sdělit, že ne všechny správné věci jsou jednoduché. Děkuji. Já děkuji za krásný úvod, jinak mám tam ještě dvě místa pro osobního trenéra, kdyby jsi chtěla. Máš pocit, že ho potřebuji? Ne, že bys chtěla. Jo, tak. Že John Reed Fitness, doplním Fitness Music Club, první Fitness Music Club v Praze. Otevřeli jsme loni 14. září, ale už od srpna v rámci předprodejní kampaně jsme dělali takovou neortodoxní nápaditou i gerilovou kampaň, kdy ohlásil vstup na český trh asi největší provozovatel fitness v Evropě, německý koncern McFit. John Reed je jedna z jeho značek a já bych vám o ní dneska rád něco řekl, protože chceme expandovat, bych vám i pověděl, jaké plochy nás zajímají. Bude tam i pozvánka na zajímavou akci, která bude mít evropskou, možná světovou premiéru 15.6. A také se dozvíte, co mají společného John Reed a Jára Cimrman. Kdo to je John Reed? John Reed je námi smyšlená postava, kosmopolita, cestovatel, který miluje fitness, miluje hudbu, viděli jste motto We Live Fitness, We Love Music, miluje design, vrátil se ze svých cest do svého města, většinou to nějaká spíš metropole, a vytvořil si tam klub, kde se svými přáteli schází. To je ta naše klubová atmosféra, vidíte na tomto slajdu. Ale pořád je to fitko, cvičí se tam, takže najdete prostor pro kardio, to je například fotka z Berlína. Máte tam stroje, máte tam volné váhy, jak jste zvyklí. Nemůže chybět ani funkční zóna, kde i naši trenéři provádějí skupinové workouty. Kromě těchto skupinových workoutů máme něco jiného než naše konkurence na trhu. A je to i evropsky poměrně jedinečné. Jsou to virtuální skupinové lekce, což jsou půlhodinové až hodinové videa s lidmi se špičkou amerického fitness. Takže virtuální cvičení. Virtuální cvičení, tam bývalý osobní trenér Jennifer Lopez nebo Heidi Klum. Tady na fotce, nevím, jestli poznáte, v tom minulém setu jsme měli Kate Hudson, který s náma spolupracujeme. Koncept se jmenuje Cyberobics, je to stejná značka jako John Reed. To říkáme Train Like Hollywood. Je to hodně o komunitě, samozřejmě atraktivní prostředí, láká atraktivní lidi, takže se snažíme i zde spolupracovat s celebritami, kteří k nám chodí, ať je to tady například Nikol, Benny nebo Jitka. Ne všichni ví, kdo to je. Prosím? Ne všichni ví, kdo to je. To je pravda, dnes tady není úplně naše cílová skupina.
Nikol Švantnerová a Jitka Nováčková, bývalé mistr České republiky, a Benny Kristoval, jeden, myslím, že v top 3 nejsledovanějších lidí v sociálních médiích. Ukazoval jsem design, ukazoval jsem fitko, cvičení, ale je to i o té hudbě, je to o lifestylu. Máme tam naživo DJe, a není to Miloš Skálka, ani Petr Salava. Máme vlastní rádio, John Reed Radio, to si musíte představit tak, že v Berlíně, kde máme jednu z našich dvou centrál rozdělených, je oddělení, které se jmenuje Marketing and Music. Tam dělají kluci, sami DJové, dělali v MTV a dávají set hudby na každou hodinu takový, aby vás to motivovalo ke cvičení. Vedoucím z toho studia člověk, který spolu zakládal německý hudební program Viva a posléze u MTV byl zodpovědný za hudební program pro MTV Německo. Myslím, že z těch fotek je vidět, že jsme jiní než jiní, což bych vám rád doložil na pár číslech. 21. Existujeme 21 let, vznikli jsme v Bavorsku. Náš majitel tenkrát byl trend dělat fitness wellnessem dohromady, on se rozhodl jít jiným směrem, že udělá velký fitka, opravdu velikánský, který si může dovolit prostě každý. Tak vzniklo diskontní fitness. My už jsme se, jak jste viděli, mezi tím hodně posunuli. 1 700 000 členů máme, my jsme založeni. Počkej, chci říct, že budeš představovat všechna ta čísla? To jde rychle. 1 700 000 členů, 280 máme fitek, s čím jsme jedničkou v Evropě, v 7 zemích jsme. John Reed tohle byl 20. Kromě Johna Reeda, protože jsme dost trendsetrem na poli fitness, na 50 000 metrů čtverečních připravujeme projekt největšího fitness zařízení v Evropě. Já ti do toho vstoupím. Petr mě evidentně zná, takže ví, že bych mu tahle čísla zatrhla do prezentace dát, tak je tam takhle skoval. To je skoro až nefér. To byla berlička. A teď jenom kontrolní otázka. Největší fitness zařízení v Evropě jmenuje se Mirai, japonský budoucnost. Když si tam budete zacvičit, nebudete platit vůbec nic, proto ta nula. Čísla 24 a 365 znamenají, že máme otevřeno non-stop. 24 hodin denně, 365 dní v roce, nezavíráme ani na minutu. Jo. A prozradíš, kolik lidí cvičí v 3:30 ráno? Poměrně málo, ale pořád se to vyplatí mít jednotou otevírací dobu. 18 hodin je každý den skupinových lekcí, které nabízíme, nikdo jiný nemá. 2x týdně DJ a teď bych byl jako VS International a to vše od částky 500 korun za měsíc členský poplatek. Nevím, jak znáte fitness ceny, nebo si chodíte do fitness, je to opravdu diskontní cena. No, a kde je to ale? Není, přijďte Dobrá. Se podívat. A poslední čísla se týkají expanze. Minimálně 1700 metrů, a dokážeme si představit i třeba 3000. Uvažujeme totiž, že bychom i v Praze vstoupili s naším novým konceptem, což je John Reed Black Label, budeme otevírat ve Švýcarsku, fitness s wellness dohromady. Jsme celkem nekomplikovaní, nepotřebujeme nějaké super plochy, pomůžeme s těžkými plochami i tam, kde někdo potřebuje kotevního nájemníka, protože těch členů, kteří nám každý den chodí, jsou obrovská kvanta. Můžeme být na jednom patře i na čtyřech bez denního světla. No a konečně ta pozvánka 15.6. premiérově ještě nikdo nikdy nedělal za provozu John Reed Music Workout, to znamená fitko, bude vypadat jako diskotéka, budou drinky zdarma, bude naživo DJ, bude hrát DJ Loutka, budou i skupinové workouty za doprovodu živé hudby s celebritami. Budu moc rád, když se přijdete podívat od 16 hodin, abyste totiž zjistili, že lepší fitko jste si nemohli přát. Já moc děkuji. Já díky vám, taky. Ne, díky. Tak já děkuji mnohokrát. A teď už pozvu na pódium rovnou dva pány. Pana Michala Jorču z Benu, vlastně tři pány. Pak pozvu pana Jana Humla z Fruitissima. A možná, že Kamile, pojďte vy, než ostatní dorazí. Kamil Demut je ten třetí pán. Prosím, pánové, vezměte místo.
Vy jste totiž z těch, kteří mohou mluvit o tom, já si přejdu na druhou stranu, jak se změnilo spotřebitelské chování vašich klientů. Vy to vidíte úplně z toho nejbližšího pohledu, jakého to můžete vidět. A vám ostatním představím Kamila Demuta. Vy totiž jste naprosto netradiční člověk na této akci. Znáte někdo z CUK? Zná? A můžete se prosím přihlásit, abychom věděli, kolik lidí vás je? 2, 4, 6, jestli jsem napočítala správně. CUK je platforma, která se snaží právě vyřešit logistiku, o které jsme mluvili v předchozím bloku. Snaží se eliminovat. A co já vůbec budu mluvit? Můžete si prosím vzít mikrofon a představit CUK, než dáme ostatním slovo? Tak, dobrý den. CUK, možná, když jste se hlásili, že ho znáte, tak ho pravděpodobně budete znát pod pojmem jako průvodce místy, kde se můžete dobře najíst. My jsme to vzali a změnili jsme to na internetové tržiště, kde propojujeme lokální farmáře, lokální výrobce s koncovým zákazníkem. A ta distribuce, o které mluvila Pavlína, tak my ji řešíme tak, že ji vlastně neřešíme. A propojujeme napřímo farmáře a využíváme jejich vlastní rozvozové trasy na to, aby vlastně na jedno místo zaváželi ne pro jednoho zákazníka, ale třeba pro 20. Takže to funguje na principu nějakých komunitních nákupů. Představte si třeba mateřský centrum, nebo lesní školku, nebo KPZ-ku, kde je 20 babinek, který si každá objedná online s doručením na jedno místo. Tak, takhle ve zkratce. Můžete, vy jste si připravil pár čísel z Francie, jak to funguje tam. Francie je známá svými tržišti a obzvláště farmářskými prodeji. Jaká tam jsou čísla? My jsme vlastně ten vzor, vzali jsme si za vzor projekt, který se jmenuje Ladušky Divý z Francie, který funguje na tomhle principu těch komunitních nákupů 8. rokem a je v 9 zemích, kde má 1500 komunit a nějakých 13 000 farmářů. To je jeden model, který je hodně komunitní, a druhý model je v Polsku, to je lokální rolník, který na to jde trošku jinou cestou, kdy to není tolik o komunitách, je to víc o výdejních místech a la zásilkovna. Abych to jenom zjednodušila, opravdu vy si objednáte něco online a ten, kdo to vyrábí, to doveze rovnou na to výdejní místo, takže nepotřebujete žádnou logistiku. Možná bychom mohli zmínit ještě poslední věc, a to je, že ten cukař za to dostává, tedy ten, kdo vydává. Přesně tak, je to, vlastně fungujeme jako jakýkoliv jiný internetový tržiště na provizním modelu. Máme 15% z hodnoty prodaného zboží, s tím, že půlku se necháváme my jako platforma a druhou polovinu vlastně získává organizátor toho daného místa. A vy jste tady proto, že jste schopni se přiřadit v podstatě k jakémukoliv řetězci, mimo jiné. A já si myslím, že jsme nějaká alternativa. Vlastně ten princip, který my řešíme, je o farmářích a výrobcích, kteří nejsou v běžné distribuční síti. A vlastně i pro lidi, kteří možná hledávají trošku jinou alternativu, než třeba ten běžný klasický model toho, že si půjdu třeba do Lidlu. Takže je to asi vždycky, stejně jako ve Francii, je to vlastně nika, ale zajímavá. A právě proto, abychom nepěstovali ty bubliny spotřebitelské, protože jak Fruitissimo, tak Benu, se vší úctou pánové, patříme do bubliny všichni shopping center, tak jste tady vy, abyste nám řekli, jak se chovají i ti ostatní, kteří do shopping center třeba chodit nemusí. Tak, já poprosím vás, pane Jurčo, vy za ten rok jste měl velkou změnu, nebo jste měli v Benu registrovanou velkou změnu ve spotřebitelském chování, jakýsi příklon ke zdravému životnímu stylu. Říkám to správně? Tak dobrý den, určitě ano, my zaznamenáme nový trend zákazníků, že nejenom vyhledávají teďka lékárny v tom smyslu té akutní potřeby, ale vyhledávají lékárny zejména také proto, že spousta zákazníků začíná žít zdravě, podporovat zdravý životní styl a samozřejmě myslí na prevenci. Z toho důvodu vlastně děláme spoustu dalších aktivit, tak aby vlastně tyto potřeby zákazníků jsme byli schopni naplnit. Vy s tím spouštíte i různé marketingové akce v shopping centrech? Přesně tak. To znamená, že jedna věc, co se týká toho, jsme zavedli třeba sortiment zdravé výživy. To je taková vlastně ta věc, která se objevila na regálech nebo na pultech lékárny, ale další věc je spousta odborných projektů. To znamená třeba teďka v současné chvíli ve vybraných obchodních centrech a lékárnách probíhají dny slunce, kdy děláme prevenci vyšetření znamének. Je to velmi oblíbené už vlastně po několikátý rok.
ale vlastně rozšířili jsme to i o kontrolu měření hladiny cukru a další konzultační činnosti. Vy jste i, vy máte i zásahy mezi klienty, kteří prošli tímto detekováním? Tak určitě máme už spoustu právě výsledků a to je právě to, co nás kdyby motivuje jít dál, protože jenom třeba řeknu, za v letošním roce už jsme odhalili asi 3 melanomy, což vlastně je opravdu závažné a to vlastně jsme teprve v třetině třeba té celé roadshow. No a ke zdravotnímu životnímu stylu patří i pít džusy. Jaké změny ve spotřebitelském chování během toho roku evidujete vy? Tak já se musím připojit k tomu, že samozřejmě ten trend cítíme, u nás je vidět trend, že obecně gastronomie je teď v kurzu a to, co děláme my, to znamená zdravé pití a malé zdravé jídlo, je také v kurzu a asi dobře to demonstruje změna poměru mužů a žen v řadách zákazníků Frutissima, když jsme začínali, tak ženy tvořily 75%, a dneska je to vyrovnaný a skoro to na některých prodejnách jako převažuje i, že je víc mužů. Takže si myslím, že to je takové potvrzení toho, že se víc lidí zajímá o to, co konzumují, co pijí a že je to takový jako obecný trend. Z toho teda i vyplývá to, že jak si ta naše cílovka se dá už definovat jenom tím, že jsou to ti lidé, kteří se o sebe rádi starají nebo rádi dělají něco pro sebe. A zmrzliny, vy jste tady představili novou řadu zmrzlin a musím říct, že v sále to vzbudilo poměrně velký ohlas, můžete nám o něj něco říct, já vím, že to nepatří k tématu, ale určitě to všechny zajímá. Tak my jsme si připravili řadu zmrzlin, které jsou s obsahem alkoholu. Je to becherovková zmrzlina s citronem a mátou a perlová a zmrzlina z Jägermeistera. A teď ten bonbonek pro ty, co to lízali s prominutím celý den a netušili, kolik je v tom alkoholu. 4%. Takže po přepočtení v podstatě jeden panák tvrdého alkoholu do 4 kopečků zhruba. My jsme s tím začali loni v Karlových Varech na festivalu, letos opět, protože ta řada byla velmi úspěšná, tak se s tím tam chystáme znovu a v červenci a v srpnu najdete aperolovou zmrzlinu na všech pobočkách Frutissima. No a teď mi řekněte, jak to souvisí s tím zdravým životním stylem. To jste na mě takhle dobře přichystala. Já vím, to byla podpásovka, ale nepřipravená. Tak ta lidské tělo určitou minimální... Jste výborně zareagoval, klobouk dolů. potřebuje a v případě, pokud se to někdy třeba i přežené, tak aspoň to tělo dostane jaksi informaci, jak ne, tak to třeba může souviset. Já děkuji a doufám, že vy to odpustíte, teda zvládnul jste to výborně. Můžu poprosit vás, pane Jurčo, vám se, nebo vy pracujete s obrovským věrnostním kmenem a v rámci GDPR jste se docela báli, že o ten věrnostní systém přijdete. A na rozdíl od ostatních jste v podstatě vymysleli, jak na to. Já ještě možná bych doplnil tu určitě ráda. Mě možná napadla jedna myšlenka, že to by byl, ty alkoholové zmrzliny mohou být jako první takový test a pak bychom se mohli domluvit na nějaké vitaminové zmrzlině, kterou bychom mohli společně připravit. Tu budete mít radost. Já jsem celkem u nás v lékárnách. Co se týká GDPR, určitě pro nás to bylo velké téma, které jsme řešili už od loňského roku, kdy, protože my máme někde přes milion našich věrnostních členů v naší databázi a určitě GDPR byl náš velký nějaký bubák, s kterým jsme se museli poprat a v podstatě tím, že ta databáze už byla historicky hodně stará, tak byla potřeba pročistit a po spoustu právních jednáních jsme museli zajistit přeregistraci všech klientů a získání nových souhlasů, protože tím, že nemáme ten program postavený tak, že je jenom slevový, ale vlastně hlídáme i interakce vydaných léků a vlastně je navázaný opravdu na ten zdravotní stav toho pacienta, tak tam to bylo ještě jako ve vyšším stupni zabezpečení.
No a když jsem si představil, že dnešně dnes máme téměř každou druhou transakci s věrnostní kartou, že budeme muset každého zákazníka přesouhlasit, tak musím říct, že mi opravdu omyl smrtelný pot. Každopádně našli jsme řešení, kdy jsme do všech lékáren instalovali takzvané iPady a signpady a vlastně kompletní přeregistrace probíhá dneska online, nemusím vyplňovat žádné nové formuláře a v podstatě zákazník jediné, co udělá po komunikaci s expedientem nebo s lékárníkem, odklikne vlastně, že souhlasí s tím zpracováním údajů a podepíše nám vlastně na signpadu, že s tím souhlasí a celý ten souhlas je automaticky uložen do systému v online verzi a kdykoliv je dohledatelný. Protože taková to původní, kdy jsme museli kolektovat ty formuláře na jednom místě a tak dále, bylo to velmi složité a jsem vlastně rád, že se nám tady toto povedlo a víceméně dneska máme kompletní databázi v souladu s GDPR pravidly. A došlo i k rozšíření té databázy v rámci toho testování? Tak ona jedna, my neustále rozšiřujeme počet klientů. Samozřejmě teďka v té fázi, kdy jsme přeregistrovávali, jsme se zejména věnovali, no, priorita byla přeregistrovat, ale každý měsíc nám přibývá zhruba kolem 20 tisíc nových klientů v našem věrnostním programu. Abychom pak nedopadli jako z rybáři, kterých je ve dvou republikách 4 miliony a to znamená, že každý musí být registrován několikrát. To samé. Já poprosím teď vás, vy jste zmínil, že se vám vyrovnal ten poměr ženy muži. Vy se teď děsíte každý nový otázky, ne pan Demo teď bude odpovídat, ale já se omlouvám, to byla fakt podpásovka. Vy jste ale zmínil, že taktéž máte vysledované procento žen a mužů. Můžete prozradit, jak je to u vás? Tak když se díváme vlastně do Francie, kde to běží přece nějakou dobu, tak ten podíl žen nakupujících je okolo 60% a z pohledu organizátorů těch nákupů společných, tak je to dokonce 80%. A my po dvou měsících ostrýho provozu jsme kolem 70% ženy. Organizátorky a kolem, ale 50-50 mezi chlapama a ženskýma na nákup. A to je právě zajímavé, tím se dostávám oslým můstkem od Fruitissima, těch 50%, ještě si to nechte, těch 50% mužů, kteří nakupují právě víno, na kterém jste začínali. Je to tak? My už jsme to hodně rozšířili, začínali jsme na víně a teď vlastně to, ten základ, který tvoří tu naši nabídku, jsou čerstvé potraviny. A ještě je varianta, že dostanou seznam potravin a nakupují to ty chlapy online, jo. Ale teď nejvíc, co vlastně, o co je zájem, tak čerství ovoce, zelenina a maso, mléční výrobky. Abychom nedělali nějaké zkratkovité závěry, ale pokud asi zamícháme do svého sortimentu alkohol, zvedne se nám mě nakupujících mužů. Možná. Ale, tak já bych to nesváděl jenom na klapy, že pijou. No to rozhodně. Poprosím tedy vás, co vy vlastně chystáte na příští rok? Vy jste začal tím, že Karlovarský festival, tam spouštíte aplikaci a co dalšího chystáte? Tak já bych jen rád pozval vás i ostatními. Zítra otvíráme prodejnu na Příkopech v Hemlis, což je takový shopping shop přímo u vchodu, tak to je teďkon čerstvý. A letos ještě nějaké prodejny otevřeme, třeba pro zajímavost taky spolupráce shopping shopová, nebo je to takzvaná double franchise se značkou Sklizeno, kdy jsme se dohodli na takové strategické alianci s Sklizenem, že v podstatě náš franchisant nebo jejich franchisant si zároveň k tomu přikoupí buď franchise Fruitissima nebo Sklizena a provozuje to dohromady. No a pak je tam zahraniční expanze a tak co? Plány na příští rok určitě jsou velké, ale zase primárně se týkají zahraničí a co se týče těch českých prodejen, tak my vidíme ten potenciál v tom, že upevníme ty naše vztahy s pronajímateli, kteří tady sedí a budeme pokračovat na těch stávajících prodejnách a případně vzhledem k tomu, že tolik nových obchodních center už se bohužel nestaví, tak hledáme místa jinde v rámci shopping shop lokalit nebo nějakých netradičních lokalit, jako například jsou třeba polikliniky, tak ještě teď v červnu budeme otevírat další polikliniku a takové podobně méně tradiční místa. Já vám, pánové, děkuji. Já se dojdu podívat, jestli na vás nepřišel nějaký dotaz, protože bych vás tady z té žáře teplých reflektorů propustila a na vás žádný dotaz není. Máte ještě nějakou zprávu, kterou byste chtěli říct? Můžete každý po pořadě?
Pokud nikoliv, tak já vám poděkuju, pánové. Díky moc. Díky. Děkuju. Děkuju mnohokrát. A vám se ještě jednou omlouvám. Díky. Tak, dámy a pánové, já myslím, že to máme tady. Pana Lukáše Vršeckého poprosím, aby k nám přišel, a já ho vůbec nikde nevidím, můžu poprosit, já nevím, kolik z vás lidí si dokázalo zmáčknout červené tlačítko a vyhrát, ale mnoho z vás možná čeká na to, až sáhneme do kouzelného klobouku a nevytáhneme ani tu kartu a hodinky, co jsme tam dali ve druhém bloku, ale vytáhneme vizitku jednoho z vás a ten vyhraje iPad. A možná, abych teď vyplnila čas, tak vás pozvu na to, co bude od 16:30. Už jsem zahlédla hudebníky, kteří sem přišli, připravují se, převlékají se a chystají si nástroje. A od 16:30, možná dříve, abychom to nějak neprodlužovali, bude koncert, na kterém zazní skladby hráčů Českého filharmonického orchestru, Mozart, Dvořák, Chačaturian a tu čtvrtou skladbu, se omlouvám, ta mi vypadla z hlavy. Pokud si někdo z vás pamatuje, klidně napovězte. Myslím si, že to je zážitek, který bude stát za to. Samozřejmě, že občerstvení je celou dobu připraveno pro vás. A já se možná vrátím, než přijde pan Vršecký, tak já se vrátím třeba k cyklistům a k rybářům. Což je, anebo si to pustím celé znova a uvidíme. Tak. Teď to bude tedy těžká improvizace. Když jsme připravovali tu studii, tak a vysvobodil mě pan Vršecký. Pojďte, prosím. No mělo, ale já vidím, jak tady v sále už pomaličku ta atmosféra začíná housnout a já bych nerada, aby nám všichni usnuli. Tak, co mám dělat? Mám... Vy máte vybrat vítěze. Skvěle, to je výborná funkce. To je výborná funkce, my tady máme vizitky, spoustu vizitek od lidí. Dobrá. A vy jednu z nich vyberte a ten člověk vyhraje nejnovější iPad. Mám? Máte něco v ruce? Tak. Paní Marcela Soukupová. Je tady, není? Tak to je nám líto, tak nevyhraje nejnovější iPad. Šance se zvyšuje. Šance se zvyšuje. Já si za chvilku vykloubím rameno kvůli tomu. Tak, ono se taky pozná, že já mám čočky a špatně se mi čte. Veronika Chválová z CPI. Taky ne. Tak, jdeme dál. Tak, já už se nebudu otáčet, já se budu jenom dívat jinam. Tak. Pan Roman Pečenka. Taky není. No, není v sále. Pravidla jsou jasná. Jedeme dál. Ti, co tady drželi v tom horku, přece musí být odměněni. Petr došel. Lidl. Není v sále. Ještě, že jsme začali takhle brzo teda. Ty toho budou litovat, oni se tam druží vedle určitě. Tak, teď jsem zahlídla barvu, ale to nevadí, tak já šahnu někam jinam. Tak, Fast, Miroslav Broš. Ale já vidím, jak jako vám vzrůstá to nadšení v očích. Ono to klapne, nebojte. Pan Pečenka mačkal moc krát to tlačítko. Tímhletím se prozradil, že tam byl dvakrát, jo? Tak, Lenka Machová za Tesco. Máme vítěze! Ta fanfara byla dobrá ještě jednou. To nevadí. Tak tež gratuluji. Díky. Děkujem. Lukáši, já si vás tu chviličku nechám, protože my, když jsme spolu mluvili, já vám podám mikrofon. Jo. My, když jsme spolu mluvili, tak vy jste říkal, že jste poměrně překvapen, kolik lidí zmáčklo tlačítko. Myslíte si, že to je dáno Trumpem, Šlechtovou nebo čím?
Já myslím, že to je všeobecně tím, že lidi jsou soutěživí. A já myslím, že už jenom tím zájmem, že se u nás rozhodně stavilo odhadem takových 150 lidí z dnešní konference, tak to jenom potvrzuje ten fakt, že ten koncept vůbec toho našeho systému, který jsme vymysleli, je pro lidi asi dostatečně atraktivní. Já držím palce a díky moc. Já vám moc děkuju. Taky. Tak též díky. Dámy a pánové, to je ode mě... Chcete? Ne, já bych chtěl zpátky vizitky. Aha. Vracím. Moc vám děkuju. Já taky. To víte, obchodní kontakty jsou obchodní kontakty. Dámy a pánové, já se vám klaním, protože jste ti stateční, kteří vydrželi až do konce konference. Letos je vás opravdu hodně a já vám děkuji, doufám, že jste si dnešní den užili a ráda bych vás upozornila na fakt, že dnešní den ještě nekončí, protože máme 15. narozeniny, připravili jsme pro vás dárek v podobě toho narozeninového koncertu a já doufám, že si ho taktéž užijete. Občerstvení je tady, klimatizovaný majakovský sál, kde se můžete na chviličku občerstvit a já se na vás pak budu těšit na tom koncertu. Já vám děkuji mnohokrát za to, že jste tady dnes byli. Díky.